Tak ahoj, naposledy vás zdravíme z Cádizu ze Španělska z mistrovství světa IQ for Youth and Junior. Dneska je dobojováno, byl finálový den, medal race, závodilo se o medaile. Ti, co to sledovali, tak možná už ví, jak to všechno dopadlo. Aby jsme to zhrnuli, měli jsme zde 13 juniorů. Česká republika zase udělala velkou stopu tady, protože jsme se rozhodně nestratili. Z těch největších úspěchů 11. místo Davida Drdy v kategorii U19, což konkurenci 140 kluků v téhle nejstarší kategorii je fantastický úspěch pro Davida. Dále 8. místo Alexi Lojinový v kategorii U17 holky, taky super úspěch. Dále 6. místo Nelly Sadílkové v kategorii U19 holky, to je vlastně ta nejstarší kategorie holek, super, super úspěch. No a nakonec to cinklo, protože mám tady sebou Kristýnu Piňosovou. Kristýno, 3. místo na mistrovství světa, paráda, moc ti gratulujem. Po titulu mistryně Evropy z léta, kdy jsi na gardě vybojovala 1. místo, je to sice jenom 3, ale zase mistrovství světa. Vím, že možná teďka ti to nepřipadá jako super úspěch, ale z našeho pohledu je. Jak si toho vážíš? Jo, za mě je to určitě hodně velký úspěch, ale mohlo to být lepší. Tím, že jsem vlastně byla předčasně na finále, tak to jako mohlo být lepší, ale to se stává ve sportu a jdeme dál. Kristýna myslí to, že ve finále, kde závodí už vlastně poslední 3, kam Kristýna postoupila přes čtvrtfinále a semifinále, tak bohužel měla předčasný start, to znamená byla z té rozjížky vyloučena a automaticky skončila 3. a už se nemohla vlastně utkat s těma dalšíma dvouma o vlastně ty lepší medaile. Kristýno, za nás velká gratulace. Přejeme ti pro přestup, že přestupuješ do seniorské kategorie mezi dospělý ženy. Přejeme ti spoustu úspěchů. Ať se ti daří, ať jsi hlavně zdravá, ať to funguje všechno, protože věříme, že nám ještě spoustu věcí ukážeš. Na jaře jedeš vlastně ještě nominaci na olympijské hry do Paříže. Ať se ti daří, ať nám přinášíš spoustu takových radostí jako doposavat. Děkuju. Vy všichni se moc pěkně mějte. Tady končí den, končí naše windsurfingová sezóna. Do nového roku máme teďka trošku přestávku. I když Kristýna vlastně ještě s Davidem jedou na mistrovství světa ISAF, což jsou takové juniorské olympijské hry v jachtingu do Brazílie. Takže ještě přineseme v prosinci nějaký report tam. Jinak každopádně my budeme začínat zase v lednu a v únoru dalšíma tréninkama. Mějte se moc fajn, užijte si zimu a u vody se zase někde uvidíme. Tak zatím, čau.